Geralt s Evistriou museli sledovat, jak tři jejich společníci mizí v prostupných sloupech s odkazem své minulosti, budoucnosti a přítomnosti. Poté, co jejich společníci zmizeli, tak se dveře spojily s jistými kameny, které se tam objevily úplně sami. A oni mohli projít dál. Nyní sledujete 10. kapitolu kampaně Dvě přání. Poprvé v pravidlech Dračí hlídky. Poté, co Ruprecht, Borgaš a Gard odejdou, tak vlastně ve zlomku jedné minuty se najednou uprostřed dveří objeví modrej, žlutej, zelený kámen. Nevíš, jak se to stalo, ale ty dveře začnou lehce pulzovat a ty máš pocit, že když teďkon využiješ svou sílu, myšleno svou veškerou sílu, takže budeš moci projít dál. Tak proto jsem tady. Evistria vedle tebe se zachvěje. A cítíš to stejné? Ničeho se neboj, už to brzo všechno skončí. Takže všechno to, co máme v sobě, musíme odevzdat. Je to tak? Byl to dar a vracíme ho. Tam, odkud přišel. Tak teď, Királi, teď mám strach. A vstupujete dovnitř. A... Neboj se malička. Vlastně projdete těmi dveřmi a před váma se objeví prakticky dno té sopky. Znamená, vidíš dolů, do lávy, ale až most, který vede k velkému bazénu prakticky. To. Je tam jedna prohlubeň, pod kterou už je láva a ten most vede nad jak tou prohlubní, tak nad tou lávou a končí vlastně uprostřed plošky zhruba 10x10, uprostřed který je obrovská socha draka. Ten drak už na první pohled má prostřed hrudi místo na náramek, který má i Evistria v tuhle chvíli na ruce. Asi k tomu, že... Půjdu první. Drž se za mnou. Dobrá. Postupujete? Přestože máte pod sebou lávu, tak necítíte horko. Spíš lehkou přítomnost jiné energie, která vás ochlazuje. Zatímco vzduch vás škvaří, tak tohle vás drží naživu. To znamená, cítíš tak lehký rosol a kapičky na ruce, kdyby prostě instantně na tebe pršelo a rovnou tě to chladilo. A když dojdete k tomu drakovi, tak ona sundá ten náramek. Asi přání, ne? Nebo jak to tady dělají? No. 3 roky jsem s tím byla. Jsi si jistá? 3 roky jsem to nabíjela. Tak co s tím? A vloží to tam. Chvíle se ta socha propadne, prostě rozpadne se na kameny a to vznese do vzduchu, vyletí asi 3 metry do vzduchu přímo na tu sochu. A tam vidíš, jak jí z hrudi začne odcházet modrá energie, která se roztáhne do okolí. Hmm. Vypadá, že to není úplně příjemný, protože se lehce škubí, ale snaží se držet. A vlastně spodní kopule a spoza té lávy tak se zvedá mlhovina, která se postupně spojuje s tím, co z ní tryská a za ní se objevuje obrovská silueta draka. Akorát, že je tvořená tou modrou věcí, která vychází z Evistrie a zároveň s tou esencí toho místa, která tady je. A ten drak má vlastně vyplňuje prakticky celý ten prostor, který je opravdu obrovský. Ty sám cítíš, teď momentálně cítíš maximální přítomnost tvořitele. Vracejí se ti všechny přízně, které jsi kdy měl. Dokonce se ti protočí a máš je 5x tolik, takže bys teď mohl klidně odpálit sobku, kdybys mohl.
A něco mi říká, že tady to stačit nebude. A ve chvíli, kdy tenhle ten pocit docítíš a všimneš si, že i Vistria začíná se uklidňovat, tak ten drak se vám ozve v hlavě. Kyraeli, tak si nakonec přeci dorazil. Nemám pocit, že jsem měl na výběr. Měl jsi na výběr častokrát. Ale jsi tu. Přišel jsem hledat odpovědi. A otázek mám spousty. Pak abys začal. I Vistria si brzo zvolí. Co s ní bude? To záleží na její volbě. Na tomto místě, a hádám, že by to byla tvá první otázka, existuji. Minimálně část mého já. Ale taková část rychle slábne. A čas od času je potřeba promluvit si se svými následovníky a zeptat se jich na cestu, kterou se chtějí vydat. No tak jste tady, respektive i Vistria je tu. A ty. Jaké jsou tvé otázky? Kde začít? Co jsi zač? Sargas. To bys měl vědět. Využíváš mou přítomnost už poměrně dlouho. Cítím tě všude. Ano. Někdo ti říká stvořitel, jiný Sargas. Někdo tě uctívá pomocí jiného symbolu. Někdo zase používá jiný, který je tvůj. Který je tvůj opravdový, tvůj vlastní? Žádný a všechny. Byl jsem nucen se rozdělit. Zde využívají konec mého ocasu. Jinde mohou něco jiného. Na tom nesejde. Hádám, že i ty jsi vyrůstal někde jinde. Mohl jsem působit jinak. Úplně jinak. Ale ta podstata je stejná. To ano. Ten pocit je stejný. To ano. Já se neměním. Takže to, co se stane s ostrovem, co bude se všema lidma kolem, všechno záleží opravdu na ní. Jak tak sleduje její nitro, tak si nemyslím, že to bude tak úplně na ní. Až za chvíli procitne a bude muset vyslovit své přání. Hádám, že ho budeš moci ovlivnit. Našla v tobě sílu, Kyraeli. Jinak by sem nepřišla. Vím to a nevyčítám jí to. Bylo by to ode mě pošetilé a hloupé. Ale bude muset zvolit. Mezi čím? Mezi mnou? Mezi sebou? A nebo mezi kýmkoliv, kdo je jí, a nebo v tomto případě tobě blízký. Může zachránit, respektive přenést svou sílu do jedné ztracené duše. Buď do mé, která tu umírá, která drží poslední zbytky tohoto místa, nebo sama do sebe, aby mohla odejít. A nebo do někoho, kdo jí zemřel nedávno či dávno. To nezní jako férová volba. Přesto jiná není. Ptám se každého svého vyvoleného. Zda má zájem zachránit tuto komunitu a mou část duše před tím, co přichází. Nebo zachránit sám sebe nebo sobě blízké. Jsem tu velice dlouho, Kyraeli, a ještě nikdo nezvolil jinak než mě. Nenutím je, jen se táži. Jak říkám, není to férová volba. Volby nejsou spravedlivé. Volby jsou jen nutné. Vidíš i do budoucnosti?
Víš, co se stane? Nikdo nevidí do budoucnosti. A každý, kdo si myslí, že vidí, tak vidí pouze nejpravděpodobnější variantu. Vím, že jsi prošel proroctvím. To proroctví je velice reálné, jelikož každé rozhodnutí, které člověk udělá, někam vede, ale ve většině případů vedou k podobným věcem, protože lidé mají tendenci rozhodovat se stejně. Ale mohou se změnit kompletně. Otočit se. Ta šance je malá, ale přesto tam je. Takže nikdo nemůže přesně říct, co se stane. Já ji tady nemůžu nechat. Nemůžu se vrátit bez ní. Dal jsem slib. A ten slib neváží jenom mě. Přísahal jsem i na tebe. Pokud tady někdo zůstane, budu to já. Ona musí odejít. Ty se nemůžeš obětovat. To ona může. Proč? Protože jí náležel náramek. Protože ona ho nabíjela svou podstatou. Ne tvou. To její podstata teď po 3 letech mě může udržet naživu na další 3 roky. Abych ho mohl předat dalšímu a zeptat se za 3 roky znovu. A pak znovu. Myslíš, že mě to baví? Myslíš, že mě baví ptát se každé 3 roky dalšího člověka, který mě bezmezně miluje? Já nebo ty? Jestli tebe to baví? Každé 3 roky žádáš od svých služebníků oběť? Nikoli. Ptám se jich, jestli chtějí zachránit svůj lid, anebo sebe. Protože tak to dopadne. Pokud tady přestanu existovat, přijde jiný drak. Potkal si ho. Jí. Mou sestru. Pamatuješ? Tam v té bouři. Chtěla ti zabránit, aby sem dojel. Protože tušila, že když sem nedojedeš, ty a tví společníci, takže i Vistria se rozhodne zůstat doma. Já zde zemřu a ona konečně bude moci ukrojit další kousek mého já. Skrytá v bouři? Je to tak. Je to drak? Je to bohyně? Všichni jsme draci. To ona usiluje o naše životy? Dá se to tak říct. Řekněme, že s nimi nechce nakládat tak, jak to dělám já. Usiluje. My se smrtelníky jednáme jinak. Jste smrtelní, nemůžeme vás vnímat. Všichni stejně. Takže věžba nás svazuje s Maedras. Bohyní z bouře. Ano, s drakem z bouře. Dá se porazit? Každý se dá porazit. Jak? To nelze tak úplně říct. Vypadá to, že osud dělá všechno pro to, aby jsme se s ní potkali. A pokud ani ty mi nemůžeš dát informaci, jak se proti ní bránit, kdo jiný na tomhle světě může? Možná někdo, kdo je k ní blíže. Třeba já, jenom někde jinde. Já zde už jsem velice dlouho omezen tím, co tady je. Ale vaše země není jediná, je malá. Žijete si v izolaci, nevíte o okolním světě vůbec nic. Okolní svět? Dělí vás nemrtvé hordy. Spousta nemrtvých. Ano. Všude, kam se podíváš. Ano. Vytváří mezi vámi a světem úzký pás, přes který jste se nedokázali dostat. To je vše. To není možné. Ale je to tak. Jižní království padlo. Mirkam je poslední místo, kam sahá civilizace. To není pravda. Okolní svět je větší. Oni si myslí, že vy jste padli. Čistě proto, že mezi vás nemrtví vtlačili klín. Vy jste maličcí. Maličcí. A já jsem jedna z posledních bariér, která vás chrání
od toho, abyste ten svět poznali. Proč? Protože tam venku už probíhá válka. Zatím je velice tichá, nenápadná, ale už i vy cítíte, jak přichází. Je to tak? Já měl celou dobu za to, že ti lidé žijící tady na ostrově pod tvou bariérou. Čím jsou jiní? Proč si zasluhují ochranu? A ty mi říkáš, že celá naše království, celá naše zem je jenom další takový chráněný ráj, chráněné území. Je to tak? Co se stane, když ta ochrana padne? Na tomto místě? Teďka spíš více u nás. Tak jak tam žijete, tak už žít nebudete. Nemrtví? Spíš okolní svět. Lidé. Lidé jsou největšími, jak to říct, průkopníky nových způsobů. Ale vy na vašem místě máte svou část mě. Proto říkám, že pro vás já jsem jedna z posledních věcí. Tady pro ty lidi jsem poslední. Ano. Pokud tady zmizím, tak tito lidé přijdou o svůj ráj. Protože připlují lodě. Brzy. Říkal jsi... Říkal jsi, že i Vistria si musí zvolit. No. Ale to není to, o čem mluvili místní. Ti mluvili o tom, že jí budou splněna dvě přání. Ale to druhé neznali, je to tak? To přání je pouze jedno. Pokud se obětuje pro mou duši, ráj zůstane. Pokud si ji vezme a zachrání tu svou, zůstane ona. Pokud se rozhodne, že ji vloží a zachrání kohokoliv dalšího, přežije ten. To je vše. Žádná přání. To si udělali oni, aby si tomu dodali cokoliv, co potřebují. Lidé si potřebují dělat příběhy. Stavět na nich realitu, která může být jiná. Nejsou dvě. Je jedna. Není ani přání, ani volba. Tohle nemá s volbou vůbec nic společného. Zemřeš teď a tady, nebo zemřeš na ostrově a ze všema, co znáš. Nebo zemřete úplně všichni. A vyber si, co je to za volbu. Jak už bylo řečeno, volba není jednoduchá, ani nemá být. Ale někdo ji udělat musí a v tomto případě to budeš ty. Místo, odkud já pocházím, tě uctívá jako stvořitele. A vypadá to, že to bylo vybudováno někým uměle, možná na základě lži. Ale stejně, princip byl stejný. Čest, pravda, světlo, život a láska. Ano. A ty v podstatě každé 3 roky vydíráš jednoho ze svých služebníků proto, aby pro tebe obětovali svůj život? Ty v podstatě žádáš lidské oběti. Každé 3 roky. Mladou, 18letou. Jenom tak? Já je nevydírám. Já se jich pouze ptám. To ale není volba. Tohle není žádná volba. Ty možnosti? Není to spravedlivé. Není. A nebude. Tohle není to, proč jsem vstupoval do řádu. A přesto už vás je málo. Ale pokud zmizím já i vy, tak kdo zůstane? Kdo zůstane proti mé sestře, když ne ty? Já. Mně se věžba vůbec netýkala. A přesto se tě týkala nejvíc. Protože bez tebe se nenaplní věstba těch ostatních. Tak to nás čeká problém. To tedy. Ale je na tobě. V tu chvíli ten hlas poleví a Vistria otvírá oči tam nahoře. Kyráli? Je Vistrio. Je to zvláštní pocit, asi trochu zvláštnější, než jsem čekala.
To jsme dva. Bolí to? Ne. Sargas se ptá. Je milý. Ale ptá se na zvláštní otázky. A já nevím. Iristrio, stále platí to, co jsem ti říkal ve vesnici. Je to tvoje volba. Je to tvůj život. Nepřemýšlej nad tím, co na to řeknou jiní. Nepřemýšlej nad tím, komu pomůžeš, koho zachráníš. Mysli na sebe, je to tvůj život. Tvoje volba. Dobrá. Tak já bych chtěla, abys pokračoval ve své cestě. Protože z tebe cítím sílu a možnost chránit našeho Boha. Ne tohoto, ale toho, co znamená pro lidi. I dál. Nedělej to kvůli mě. Je to hloupé, že? Ale... Nedělej to kvůli mě. Já to neudělám, pokud se takhle rozhodneš. Já jenom říkám, že to, co jsem cítila vnitru tvého srdce, jsem ještě necítila nikde jinde. A já mám pocit, že pokud budeš pokračovat, tak těm lidem, kteří žijí venku a tady, tak můžeš ukázat cestu. Můžeš jim ukázat to, co jsi ukázal mně, a to je hrozně krásné. Stačí jenom následovat to, co jsi, bez ohledu na to, v koho věříš. Má víra byla hodně otřesená posledních pár dní. Já vůbec nevím, komu věřit, čemu věřit a co si myslet. Všechno je úplně jinak, než jsem celý život věřil. A teď tohle? Vždyť on tě chce obětovat! Nechce. Já se nenechám, pokud k tomu nebudu mít důvod. Já jsem se rozhodla na základě tvého setkání. A i tehdy to pro mě bylo náročné. A ty jsi mi ukázal cestu, která teď tady se jeví velice správně. Kdybych zůstala tam, tak to nedopadne dobře. Nicméně teď mě čeká volba další. A já opět doufám, že mi ho ji ukážeš ve svém srdci. Mi naznačíš, kam bych měla jít. Už jednou jsem ti volbu naznačil a ty to trpce lituji. Ale já ne. To na tom nic nemění. Myslím si, že bys měl zůstat takový, jak jsi. Lidé ti věří. Tví společníci ti věří. Vy jste skupina lidí, kteří spolu vůbec nesouhlasí. Kteří spolu nemají prakticky nic společného. A přesto spolu fungujete, pokračujete. Snažíte se udělat něco, o čem ani nic nevíte. To je... šlechetné. A kam nás to dovedlo? Sem. A co jsme po cestě ztratili? Co jste po cestě získali? Upřímně, ne mnoho. Ztratili jsme mnohem víc. Ela leží mrtvá. Někde ve studené chodbě. Artemian zavalený. Horkou lávou. Ty? Podívej se na sebe. Tohle není volba, kterou by po tobě měl někdo vůbec chtít. Ve tvojich letech. Ty máš normálně žít ve vesnici. Máš trávit čas se svojí rodinou. Tohle není vůbec něco, co bys měla řešit. Je mi skoro stejně jako tobě. To si nemyslím. Víš, že bych mohla zachránit i Artemiana s Elou? Toto třetí volba. Artemian by si určitě nepřál být oživený na úkor všech ostatních. Tak ještě, že ta volba nespadá na něj. Nechci ti říkat, co máš dělat. A přesto budeš muset. Protože já už se rozhodla. Řekl jsi, že mám udělat to, co chci. Tak. Já bych chtěla, abys mě vedl. Bych s tebou mohla sdílet tenhle poslední okamžik. A ten s tebou sdílet nebudu, pokud si vyberu sama. Protože já už si vybrala. A co to je? Že vyberu já. Ano. To
tohle po mně nemůže štít. Pak mi ale neříkej, že můžu dělat, co ve svém životě chci, protože mi říkáš, co mám dělat. Je to zamatané, že? Když zachráním Sargasse, tak tady budou další 3 roky žít a žít a znovu a dál. Když zachráním sebe, tak se svým kmenem odplujem patrně pryč. Místní kmeny budou muset zůstat nebo se rozhodnout, co chtějí dělat po 500 letech. A pokud si vybereš Artemiana s Elou, tak se ti možná trošku uleví. Možná získáš sílu pokračovat a pomáhat lidem dál. Protože jsou pro tebe důležití a neříkej, že ne. Minimálně ten zpěvavý bar. Všecko má pro. Všecko má proti. Ale přijde mi, že ta volba, ačkoliv tady vysím já, je spíš tvá. Já, když zůstanu naživu, tak já dál nepůjdu. Já proti někomu v bouři bojovat nedokážu a nemohu. Ale ty bys mohl. A proto by ta volba měla být tvá.